To je šílený, připadám si, jako byste mě vezli na poprav. Proč neřeknete ani slovo, nesmíte snad mluvit? Co je, Foriste? Můžeme mluvit. Jo? Takže to bude osobní. Znervozňujete je. Cože, vy jste žena? No, řekli mi, že když ti tu cenu předám já, tak budeš velice poctěn. Ovšem, že jsem poctěn, a kdy bude to předávání? Už skončilo. Já si dám ještě jedno kolo, tohle má být ono, jo? Omlouvám. To je v pořádku. Páni, to je úžasný, nic takovýho ještě nemám. Dámy a pánové, pojedeme z kopce. Foukni mi na ně poštěstí. Dobrý, a teď ty. Nefouknu. No tak puso, nedělej dám. A je to tady, plukovník Rous hází na výhru. Trojka končí. Já jsem to nechtěl. Staly se už horší věci, o nic nejde, kdo mě založí? Já tady končím, jak ale chceš. Ty přijď zítra včas. Jako vždycky. Mluvím vážně. Já vím. Dejte císařovi, co je císařovo. Tu máš. Mám tady vaše šaty, jsou vyčištěné a vyžehlené. Venku na vás čeká auto, které vás odveze, kam budete chtít. Že vy jste ta slavná Pepper Pottsová? Ano, to jsem. Tony si vás po všech těch letech posílá do čistírny? Ano, dělám tady úplně všechno, co pan Stark požaduje. Všechno, včetně občasného vynášení odpadků. Další dotaz? Červený oči? Že by i slza ukápla? Slza radosti. Nerada hledám práci. Jo, konec dovolený. Kam to bude? Jeďte do nemocnice, prosím. Ne. A proč ne? Tony, tahle musíte do nemocnice. Je třeba, aby se na vás podíval doktor. 3 měsíce v zajetí a jsou 2 věci, o které mám zájem. Americký cheeseburger a ta druhá je tisková konference. Ne to, co jste si myslel. Mám svolat tiskovou konferenci? Jo, Gene, je. K čemu, pro Boha? Napřed cheeseburger. Mám návrh, nevadilo by vám sedět? Sedněte si. Uvidíte na mě a já nebudu tak formální. Moulo, dávej pozor, budeš dělat hasiče a ty s tím toč. Spustím ruční ovládání. Zkusíme, jestli 10% kapacita trysek zajistí vzlet. Takže 3, 2, start! Chtěl jste přece se zbraněmi skončit. Jistě. Letecký stabilizér je neškodný. To jsem nečekal. Den 11, test 37, konfigurace 2.0.0. Z nedostatku lepší možnosti dělá moula hasiče. Jestli mě zase zleješ, i když nebudu hořet, věnuju tě univerzitě. Prosím tě, nesleduj mě s tím. Mám totiž pocit, že dojde k samovzníceň. Dávej pozor, a kdyby něco nastup, tak znova zkusíme 2.5. Vypnout. Trochu křiklavý, ne? Co mě to napadlo? Většinou jste tak diskrétní. Víš co? Přidej trochu sytě červený. Ano, to vám pomůže zůstat nenápadný. Opatrně, tohle je poprvý. Navrhl jsem to, aby to šlo dolů, tak au, pozor! Musím se z toho... Snažte se nehýbat, pane. Jo. Co se tu děje? Tohle není to nejhorší, při čem jste mě přistihl.